Get fresh off the grill, nigga, keeping it hot. Now watch it spread all through the hood. I'm back controlling the block. Takže čus lidi, já jsem Okino Kuberky, tady se mnou. Ba, čau. A Jara. No a dneska jsme na Terrari, doufám, že se vám to bude líbit. A jsme na serveru, tady je Jara. A Kuba, ten letí asi od někať. Já jsem růžový škola. Já tady popu dřevu, já tady kácem. Jo, takže my teďka budeme těžit. Začínáme úplně od znova. No. Ne, můj nápad to nebyl. Budeme postupně si ty věci dělat. Hele, máš crafting? Ne, to postavíš tam. By the way, mám 251 dřeva. Oh, jasně, 35. A 19. Háno. Luky není tak dobrý těžář. Čo až teď? Ježiši, chcípni. Slime podělat. Ach jo, já to nemůžu přeskočit tu vodu. Jo, máte když tak nějaký houby, já mám už dvě. Já mám jo, já jich mám šest. Tak dobrý. Birdbener? Slunečnice, čau Ryané. Tak můžeme jí třeba postavit tady. Crafting. Workbench, mám workbench. Super. Hej kámo, já mám 35 rope. Z toho se dá udělat lano. Já udělám 3 lana, jo. No. Proč ne? Jo, ne. Hele, uděláme si barák v podzemí zatím? No jo, zatím si půjde zdělat, když tak pak uděláme nějakou obří vilu. Oh. Hej, Kubo. Co? Co s tím? Ty bude tady, jako, víš co? Sakra. Já když tak už nám stavím barák, jo, teda ne, že bych stavil, ale... Jo, barák. Kopeš. O, tady nějak spíš sklep, barák. Ne? To je... Spíš sklep nám kopeš. No, hele, tady už bych to možná z týhle vešce nechal, ne? Hloubce. Já už těžím tady hlínu. Oho, když to těžím furt. Tady, seš moc nízko. Tak to zkusíme to lano. Lol. That's nice. Mám 303 dřeva. Vyborec, já mám 135. Já už ho moc nemám, já jsem totiž vykraftil crafting. A torčky. Jo, ty torčky jsem dej někam. OK. Tak sám, hop. Uděláme zatím takovej malinký domeček. Jo, já jsem postavím ten workbench, jo. Já se můžu postavit crafting. Už jsem ho postavil. Ty jsi, já to zrovna ty vole vycraftím on. Teď jsem říkal, že ho mám, už dřív než já ho mám taky. No tak ho dáme třeba do dalšího patra potom. Do jakého dalšího patra, kámo? Uděláme sklep. Dobře. Beru to na vědomí, kámo. Já se jdu to rozhlídnout, jo? Jestli tady někde není poušť, protože já mám rád hrozně kaktusy. A kaktusové věci. Já jdu taky hledat. Tak jdi na druhou stranu. Kdo mě tu nekáte, jo? Jo, Kuba, musí stavit. Kuba, musí stavit. Já ti donesu brnění, Kubo. Ber to jako výhodu. Nebudeš muset nic dělat a dostaneš věci. Tak ještě jako postavím cestu. Přes tu vodu. Bum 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 bum. Dobrý. Vezmu si svoji kubičku. Jako můžeš tady sklátit ten strom. Omega, to je velké. No právě. Proto to dávám za úkol tobě. Já to kupu sekeru. O, to jsi už dost velký. Nechce se mi pod tu vodu, tak stejně radši postavím cestu okolo. Toto tam... Pomaga se hýbaně. Hej, já mám 8 shurikenů. No. Kubo, pojď sem. Já ti dám 4 shurikeny. Jo, yeah. Ale možná, že mám čestu. Kašlej na něj, Kubo. Tady jsou ne, další. Ne, já to dokážu. Ne, tady jsou další dva, Kubo.
Já to dokážu. Epický souboj. Kdo má ty další tři, kámo? No prdela, tady z boku, jo. Ondře, madre, jo. Já se jen tak nevzdám. Co? Kde seš, Kubo? Tady další Ice Slime, ne. Chci, když mejde. Cože? 9 životů vydrž ubírat. Chci, když mejde. Dobrý. Hej, Kubo, máš málo životů. Ne. Ne, tady je voda. Já rozbiju tyhle ty čestky. Já jsem se prokopal. To jsem neudělal moc chytře, aby se prokopal padl. Tak jdeme zase nahoru. Nemám ani křídla. Ježiš, chci mě. Hej, hoši, já umím chodit po vodě. Ale já jistě vydržel, nevím, co mě zastavuje. Ale já doufám, že mě nezabije. O, pachá, Kubo. Reč, jako odejdou. Jo, ochraň mě, ty růžovko moje. Oh, jo. Jo, já. Mám ho. Hej, že já vlastně hraju holku. A jo. Stav otroku. Tř, jak může být ženská tvůj otrok, kámo? Otroky? Hej, kámo, oni skočí do té vody, jo. Tak je necháme. Kurvo, mám, jsem se zabil. Jsem zaš... Líp než mi. Tak jo, páne, to přeskočíš. Bacha, jdou za náma. To je kvůli tobě, Kubo. Jseš prej moc sexy. On se nedostal. Jo, tak jo. Jaulau. Zo. Ty se nedostaneme nahoru. Kam se nedostaneš? Nahoru se nedostaneš. Proč tady musí být všude tak velký vody, ty vole? Počkej, nestat, ne, ty kokso. Já potřebuji rozbíjet tyhle cty. Tam jsou peníze. No, já ho zabijím krumpáčem, protože to dává jen větší damage. Než meč. A tady je štír. Lol, i štír? Oh my god, bohužt, nech mi ty kaktusy. Nemám. Ty vole, Kubo. Hele, jako to byl můj nápad, že půjdu na kaktusy. Já jsem taky kaktusy, to je můj kaktusy. Jo, hele, možná. Tady nevykopal. Už mám čestku první nejspíš. Ne, supy. Ne. Ještě tak... Na ty potřebuješ luk, kámo. Ještě tak si to roz... Jo, hele, mám první čestu. Jo, tak je zabíjej, já budu vykopávat. Jo, ne, ty šmejde. Musíš krumpáčem. Ne. Musíš krumpáčem. To mě nezabije, mě se sem nechce znova. Double kill! Jdeme dál, Kubo. Jdem kam za chvíli noc. Sakra. Měli bysme se vrátit. Ne, to dáme. Že jo. Se zabijem. Jo. Ty já stejně umřu. To je v pohodě. Já tu čestu skopu rovnou. Jo, skop, jest tam. Ne, ochraň mě. Jsem tvůj otrok, musíš mě chránit a dávat mi najíst. Nemusím, ty mě. Hej, tady je houbíček, ty král. Teď už má trošku. Úplně no. Au. Poslouchám lepovou hodinovou písničku. Tak to si borec. Už se potřetí za sebou, ale tady. To ti to furt baví. Já to vůbec nevnímám, ale to máme v pozadí. Shit, no. A už po mě jdou. Zombies. Po to berou jenom zombíci, to se máš. Oh. Jenom zombíci. Na mě naletělo démonický oko. No, vidíš, to na mě jich naletělo rovnou asi tak minimálně 5. Ne. No. A budu mrtvej. Chcípni, tak to asi těžko zabiju. Jo, budu mrtvej, já, tak jsem mrtvej, no. Hm.
Já se musím chránit. Ahoj. Ježiš, nás to skopá. Tak. Hej, já si udělám kaktusový meč. No, si mám dělat kaktusový krumpáč. Asi krumpáč. Máme nový věci, máme ropu, šípy. O, já mám ten drápek a vy ne. Co? O, já mám tohle, o. Co to je? Jsou taky ty rukavičky čilový s drápkama. A máme skleníčky. Hej kámo, kouhni na tu kaktus lantern. To vypadá jak bong. Když tak mám recall point, mám nějaký ty pointy, no. Shuriken. Mám nějaký ty pointy. Glow stick. A jo. Ale já možná budu mít. Já jsem sexy, koukejte na mě. Musíme pustit toho Ryana domů. Pojď sem, Ryana. Ryan je teplej. O já, tak. Já si kouknu, co si můžu vycraftit, hop. Ty vole, co ty vole. Já si vycraftím dřevěný armor. Ještě tak mám jenom chestplate. Jo. To máš dobrý pře, já mám jenom helmu, chestplate a boty. Aha. Cože, Ježíšku, bo ty jsi nechal otevřený dveře. Co ty jsme tady byli nahý? Jak ho pícháme za bouští. Jo. Hápka, mám heal, mám full. Bo jak jsi mohl nechat otevřený dveře? Když kdybychom tady aspoň nějaký měli, tak jo. Já mám křídla! Co ty co jíš? Ty jsi taky kaktus. Ne? Tady bylo to oko. Já jdu teďka v noci na výpravu. Jako správnej týpek. A jenom tady budu běhat, vykraftím si torčko, budu machrovat, že mám torčku. Uši si to tam. A radši zdrhám. Tak a tady také budu svítit, ježiš, chcípně. A budu to tady osvícovat, jo, aby jsme mohli chodit i večery. No, už jsem mrtvej. Jsem moc daleko nedošel. Jo, ne, ale došel jsi daleko. Jo, a docela si to dávám, hele. Kurva, jsem mrtvej. Aspoň jsem něco osvítil, no. Dávaj si to. Jdeme znova. Já to prostě dám. Ale není náhodou tady, jak je ta díra, není tam čestka. Jste sem vůbec nešli. Hustý, tady je čestek. 3. Jo, jste sem nešli. Nekecám, já jenom, hej, já jdu těžit dolů, jako správný rebel. Jo, tady si uděláme těžící to. Já těžím trošku někde jinde, a to je jedno. Jaro, dělej, pomož mi. Ne. Jo, já těžím dolů. Aspoň budu mít nějaký materiál. Však si můžeme potom postavit house z hlíny. Víš, co je zakázané na Minecraft servere? Ne. Stavit baráky z hlíny. Jo, na nějakých jo. Já nevím proč. Jo, no. Když se ti líbí hlína. Co? Přesně. Každý má jiný vkus, že jo. A každý je uchyl na něco jiného. Mm. To je jako kdybych si postavil z ovcí barák. Ovcí? Jo, to by mohlo být libový, prostě mít takhle jakože 3 bloky a v tom veprostře mít ovce jenom. Luky? No. Jenom se ti puch. Jo, já už jsem docela hluboko. Hej, co jsi to udělal, Kuba? Jo, tady dobrý, tady vyjedeš. O. Jsem trošku níž, no. Já mám to! To jsi borec. Počkej, Kuba, já jsem to vykoumal. Ne, nech to, nech to, nech to. Pojďte skočit za mnou. No jasně, a jak? To normálně. Já jsem vyhodil ty. Co děláš, proč to položil tam ty kreténe? Co?
Já jsem, ty máš nějak ty provazy, wow. Tak čau. Jdeme kopat dál. Co? Ježíš, já budu dřív na konci, než vy vykopete pár 15 bloků pod barák. Ty jsi taky kaktus. Ne, já jsem rebel. Ne, kaktus. Říkám takhle. Mimi, no je, a úplně vykulený oči a má prostě ruce jakože na dílku, jak ukazuje, že nezapří. Jo, takhle velký bylo. Říkám vám, bylo to asi takhle dlouhý a pořád to do mě strkal, ale když jsem byl uvnitř. Pemík je borec. Já už netěžím dolů, teď těžím doleva. Jo, hele, ty. Jo, ty něco vidíš. Jo, hele, ty. Ty vole. Jsi ta les něco vyčíš. Ale ne, ukončíme už to video, videjko. Tak dlouho to je to. 500 000 minut. Takže asi jo, ne. Jo, tak jo. Tak jo, takže doufám, že se vám to líbilo, zanechte like, sdílejte, popřípadě odběr, jestli jste nedají. Takže já už se s vámi rozhodčil zatím, čau!